prvej línii. Príjemný dobrý deň vám v tejto chvíli praje spoza mikrofónu Rádia Slobodný vysielač Boris Koroni. Ako už aj tá samotná zvučka naznačila, začína sa ďalší diel relácie v prvej línii. Priznám sa vám, dlho som uvažoval nad tým, že aký úvod by sa hodil do dnešnej relácie, aké slová zvoliť na jej samotnom začiatku. Sami skúste porozmýšľať, ako dlho bude vám trvať, kým prídete na to, že z akého filmu je táto časť rozhovoru, ktorú vám v tejto chvíli pustím. Zlato je velmi drahé, milý otče. Krásné a vzácné jsou drahokamy. Ale nejvzácnější ze všeho je sůl. Bez ní by nebylo života na zemi. Mám vás ráda jako sůl. Jistě z tebe mluví zmatená mysl. A řekla jsi to, aniž by zvážila slova, jako když pro stéblu nevidíme louku a pro malou lásku velkou. A proto oprav, co jsi řekla. Pověz, jak nás miluješ. Můj rozum i srdce jsou na správném místě. V těch slovech byla láska, pokora i poslušnost. Proto opakuji, mám vás ráda jako sůl. Jako sůl, dcero? Jako sůl, která se povaluje v komorách, kuchyních a celé hromady jsou jí v solných dolech? Je jí tolik jako písku v oceánech. Hněv, můj pane, nevíš, co říkáš. Mlč! Teď nehovořím s tebou, ale se svou dcerou. Všichni slyšte. Naše nejmilejší dcera nás miluje jako sůl. Každý žebrák si ji prosévá mezi prsty. A má jí, kolik se mu jen zachce. Taková je láska naší dcery k nám. Otče. Ponížili jste syna a tím jste urazili i jeho otce. Tak jako opovrhujete pravými city, nedokážete ani rozeznat skutečné hodnoty dávané matkou zemí. Proklínám tuto zemi, proklínám toto království. Nechť vás stihne takový trest, jaký jste si zasloužili. Tak, toľko úvodná nahrávka z filmu, alebo teda, aby som bol presnejší, z rozprávky, ktorá je vám, a to som si naozaj istý, že ktorá je vám podľa mňa mimoriadne dobre známa. Ak ste si tipli, že ide o rozprávku Sol nad zlato, tak ste si tipli úplne správne. Bol tam síce taký jemný chyták, alebo taký háčik v podobe češtiny, pretože mnohí sme na túto rozprávku zvyknutí v slovenčine, ale dnes som mal na tú češtinu taký celkom dobrý dôvod, pretože môj dnešný hosť pochádza práve z Českej republiky. No ale skôr ako vám ho predstavím, sa ešte pár slovami vrátim k rozprávke Sol nad zlato. Ako iste veľmi dobre viete, urazený kráľ napokon teda vyhnal svoju dceru Marušku preč z kráľovstva s tým, že domov sa môže vrátiť až vtedy, keď bude skutočne soľ vzácnejšia ako zlato. Ako to napokon dopadlo, to takisto všetci veľmi dobre viete. Rozprávka sa skončila, dalo by sa povedať, takým moderným žargónom happy endom, kedy si celé kráľovstvo na čele s kráľom postupne uvedomilo, že cez také rôzne útrapy si uvedomilo, že jedlo bez soli sa skrátka jesť nedá. No a Maruška sa vrátila domov aj s mešcom plnom soli, z ktorého nikdy neubudne, a odvtedy, ako bolo aj v rozprávke na záver spomenuté, odvtedy u nás vítame hostí chlebom a solou. No, a teraz príde tá záľudnosť a aj vysvetlenie, prečo som vlastne pustil úryvok z tejto rozprávky v úvode dnešnej relácie, pretože práve v relácii v prvej línii, ktorú počúvate, privítam dnes hostia, alebo prehovorí človek, ktorý neviem, či by tu Marušku podobne nevyhnal z kráľovstva, keby mu začala ospevovať soľ. Pretože môj dnešný host tvrdí, že soľ, ktorú bežne používame v jedle, vie byť aj pekne v podstate nebezpečnou potvorou.
A dokonca, ak vraj tzv. Presoľujete svoje jedlá, tak škodíte si tým viac, ako keby ste sa dali na fajčenie. No, to sú dosť vážne vyjadrenia, aj preto ma bude samozrejme zaujímať, o aké konkrétne argumenty oprie môj dnešný host tieto svoje tvrdenia. A ak všetko vyšlo a technika nás nesklamala, tak v tejto chvíli by som mal mať na Skyblinke Rádia Slobodný vysielač človeka, ktorý pochádza teda, ako som spomínal, z Českej republiky a ktorý sa podrobne venuje problematike soli v potravinách. No a tým pánom je Miroslav Legl. Pán Legl, počujeme sa? Ano, přeji dobrý den vám i posluchačům. Dobrý deň, aj my vám tu prajeme z Banskej Bystrice. Mňa by hneď takto na úvod zaujímala jedna vec, ak by ste, skúsim tak zoširšia začať, že keby ste vy boli naozaj tým kráľom a mali tú dceru Marušku, ktorá vám povie, že vás ľúbi ako soľ, a čakalo by ju vyhnanstvo z vašej strany? Hezká otázka. V tom úryvku, který jste docela příjemně pustil, odezněly některé věci, které naprosto pasují v jakékoliv době a v jakékoliv situaci. 2 slova tam padla, jedno je pokora a druhé slovo je poslušnost. A my bychom měli být pokorní a poslušní všem radám a všem ingrediencím, všem surovinám, které nám poskytuje naše příroda. Čili měli bychom se s nimi laskat, měli bychom je s důvěrou používat, neměli bychom jich mít málo, ale neměli bychom to přehánět. Je to stejné jako s láskou k lidem, podle mého názoru příliš lásky taky škodí. No dobre, a teda s tou soľou je to tak, že vy nie ste proti soli ako takej, nie ste proti tomu, aby ľudia úplne prestali používať soľ. Z tohto, čo ste povedali, mi to tak vychádza, že nie ste proti úplnému používaniu soli, ale že ste za to, aby ľudia začali tú soľ používať s mierou, teda? Já bych, pane Koroně, zkusil představit celou tu situaci, jak k ní došlo a proč se vůbec o takovémto tématu bavíme, jestli souhlasíte. Souhlasím, pretože toto som sa vás chcel presne opýtať v ďalšom kole, že teda ako ste sa vy k tejto téme vôbec dostali, lebo to je tá otázka, že prečo vlastne ste sa začali tou solou zaoberať a vôbec všetkým. Já bych na úvod řekl, že rozhodně nejsem zástupce nějaké alternativní výživy bez používání soli. Rozhodně ani takovou alternativu nehodlám zakládat, nic podobného, ani nejsem nějaký úchylný dietolog nebo dietář. Já jsem úplně normální člověk, asi posluchači poznali, že jsem muž, nikoliv žena, je mi 59 roků, chovám se celý život přiměřeně stejně jako každý jiný v tomto středoevropském prostoru, konec konců většinu života jsem žil v Československé republice, nikoliv v České, takže jsme ty problémy sdíleli úplně stejně. A mně se tak kolem toho 45. roku přihodilo to, o co jsem si koledoval celý život. Stravoval jsem se způsobem, který je v našich zemích normální. Normálním rozumím to, že ráno jdu do práce, někde děsně rychle pracuji, stravuji se, jak to jde, doma se něčím, tak říkajíc, dorazím, a tak dál, až se vám objeví něco, čemu lékaři říkají vysoký tlak a tlak na prsou, dělají se vám otoky, máte nějaký srdečně cévní problémy a tak dál. No, přibíráte na váze a tohle všechno se mi přihodilo. Přihodilo se mi to tak, že někdy kolem 55 let jsem skončil v rukách lékařů na několik týdnů. Lékaři mě dali dohromady a řekli mi, milý pane, pokud chcete být na světě, tak omezte výrazně solení, pokud možno nesolte vůbec. Tomu panu doktorovi jsem říkal, dobře, registruju vaše doporučení, nicméně jak se to dělá? Protože já jsem si za celý život ani jednou nešahal do slánky, abych si něco přisoloval, že vždycky mi to jídlo někdo podal, nebo jsem si ho někde koupil. No a omezit solení, těžko jsem si dovedl představit, že z toho pokrmu na talíři to budu nějakým způsobem lovit.
tak jsem začal samozřejmě hledat, studovat, a protože problematika stravování mě velmi bavila už předtím, tak jsem se velmi brzy dostal k tomu, že je třeba vědět, kolik té soli vlastně spotřebujeme a co je nositelem té soli, kde se bere, když sám člověk tu sůl si tam de facto nedává. A došel jsem stejně jako mnoho odborníků, kteří v té chvíli to už dávno věděli, jak na Slovensku, tak v České republice, že nositelem té soli jsou v zásadě takový tři elementy. Prvním jsou všechny základní potraviny, které my jíme, což tím beru potraviny v syrovém základním stavu, ať je to ovoce, zelenina, brambory, maso, cokoliv takového. Už tam je nějaký obsah soli. A v takých veciach jako zelenina? Prosím? Aj v takých veciach jako zelenina je už sol? Ano. Sůl je, dostaneme se k tomu, sůl je v jakékoliv živé buňce, ať je rostlinného nebo živočišného původu. Ale k tomu se dostaneme. Druhý balíček soli je ten, který si doma sami přisolíme, když si vaříme, ať to dáme do vody, do které dáváme třeba brambory, nebo ať si osolíme polévku. No a ten třetí balík je sůl, kterou nám do potravin, které si kupujeme v obchodech, vpraví již někdo před námi. To znamená, my, když si koupíme něco jiného než základní potravinu, čímž rozumíme třeba kus bravčového masa, tak někdo na něj již šáhl a my ji vidíme v nějakém pytlíku, krabičce, zmrazený, nebo v nějakých konzervách, nebo je to výrobek typu uzenina, nebo nějaký jiný masný výrobek, nebo sušenka, krekry, všechno, co už někdo někdy nějakým způsobem zpracovával, tak až na naprosté výjimky ta sůl tam je. To jsou ty tři nositelé, tedy základní potraviny, my sami a za třetí průmysl. A teď jde o to, kolik toho tam je. A to kolik, než řeknu, tak bych chtěl sdělit, že existují lékařská velmi vážná doporučení, která nejsou ani s původem z České republiky, ani ze Slovenské republiky. Jsou od lékařů ze Světové zdravotnické organizace, ta sídlí v Ženevě a z hlediska různých druhů potravin a jejich složek nám doporučuje, kolik bychom měli nejméně a kolik bychom měli nejvíce. A co se týká soli, tak my všichni víme, že sůl je v podstatě chemická sloučenina, je to chlorid sodný, to jsme se učili ve školách. A v tom chloridu sodném, v soli kamenné nebo v kuchyňské soli, to jsou všechno názvy na totéž, máme 40% sodíku a 60% chloru. Co se týká sodíku, který dělá tu největší zlobu a neplechu v lidském organismu, tak k tomu Světová zdravotnická organizace nám sděluje, že bychom ho měli jíst nejméně v úrovni nějakých půl gramu denně. Nejvýše však v úrovni, která je menší než 2 gramy denně. Aby jsme si to zjednodušili, připustme 2 gramy denně. Dobré. 2 gramy denně znamená asi 5 gramů soli, což je 1 lžička. Kávová. Lžička kávová, to si to dobre. Lebo teraz som nevedel, že či čajová to vychádza, takže kávová lyžička, taká zarovnaná soli 1 na deň. Taková zarovnaná lžička na čaj, na kafe, 5 gramů soli. Je taková denní dávka, která je pro člověka maximální a která ho žádným způsobem podle stanoviska lékařů neohrožuje. To je dosť málo. Teď by bylo dobré k tomu dodat, kolik toho vlastně sníme v této době. A když bych chtěl mluvit trošku, řekněme, přijatelně pro naše posluchače, tak já to zkusím přepočítat na roční dávky, protože každý den máme trochu něco jiného. Tak z hlediska ročního pohledu bychom měli spořádat, sníst nejméně asi půl kilogramu soli a maximálně 1,5 kg soli. Čili my bychom se měli pohybovat při spotřebě soli kuchyňské někde v úrovni od půl
do 1,5 kg na člověka dospělého. No a my toho spořádáme ve skutečnosti ve 3 skupinách a poslouchejte dobře tolik. Asi 3/4 kilogramu sníme jako součást základních nijakým způsobem neupravených potravin. Tedy ovoce, zelenina, brambory, maso, vejce, houby, všechno, co vás napadne, co vyrostlo nebo bylo vychováno v přírodě. 3/4 kilogramu je přímo v základních potravinách. My si k tomu z hlediska spotřeby soli, kterou si koupíme do domácností, my si k tomu 3/4 kilogramu druhých, už dalších 3/4 kilogramů, dodáme, dosolíme si ty svoje pokrmy. Čili to je dohromady 1,5 kg, čili my jsme tak na maximální hranici toho, co lékaři říkají, že bychom mohli nebo měli sníst a dodržovat. Problém spočívá v tom, že my si v supermarketech a v jiných potravinářských obchodech kupujeme všelijaké potraviny, které již někdo nějakým způsobem upravoval. A prostřednictvím těchto potravin si domů přineseme v nákupních taškách dalších 4,5 kilogramu soli. Čili 3/4 kila máme v základních potravinách, 3/4 kila máme domácí dosolení a 4,5 kilogramu nám vpravil do potravin potravinářský průmysl. No. Tedy my s doporučením maxima 1,5 kg soli na rok spotřebujeme 6 kilogramů. A teď si můžeme bavit o tom, co to s námi dělá. Dobre, o tom sa samozrejme rozprávať budeme v priebehu relácie, ale tak toto mi povedzte, že keď hovoríte my si kúpime, my si zabezpečíme, my, to je kto my? To sme my, vy, Česi a my Slováci, alebo to tak nejak ako je taký priemer bežného Európana? Viete, pýtam sa to preto, lebo ja som vám púšťal túto úryvok z rozprávky Sol nad zlato, teda neviem, či to je zrejme slovenská rozprávka, aj keď bola v češtine predabovaná v tejto chvíli, ktorú som púšťal. U nás na Slovensku napríklad máme taký zvyk, že vítame ľudí chlebom a solou. No, áno, to máme v Čechách stejné. No, a na základe toho sa teraz pýtam, že my a vy, to sme my Slováci a vy Česi, my sme také slané národy, my sme také tie národy, ktoré teda tú soľ extrémne máme radi, že sme si ju ešte dokonca aj do zvykov zakomponovali, alebo to je, my sme taký priemer ako bežný Európan, alebo tej soli zjeme my tu viac? Tak, dobře. Ta otázka je jasná. Když řekneme, že 5 gramů soli na osobu a den je doporučené maximum, tak my v současné době v Čechách, na Slovensku, průkazně i v Maďarsku a průkazně ještě na Balkáně, speciálně v Makedonii, jíme něco kolem ne 5, ale 17 gramů na den. Když vemu západní Evropu, tak průměr západní Evropy není 17, ale průměr je 10 gramů. A co se týká Němců a Rakušáků, tak tam se průměr pohybuje někde mezi 6 a 8 gramy na den. Čili ne každý národ solí stejně, je to dáno dlouhou historií a také situací, řekněme, od 50. let 20. století, jak se tam vyvíjela, k tomu se dostaneme. Hodně se to váže na způsob života. A dám příklad. Když si vezmeme třeba Řecko, tak Řecko jako jižní středoevropský stát se vyznačovalo tím, že vždy konzumovalo bohatě zeleninu, ovoce, byli to kluci i holky. Byli štíhlí a někdy před 20-30 lety se stalo, že v Řecku obyvatelstvo začalo výrazně tloustnout a marodit, zejména s tlakem. A po stejné křivce, po stejné hladině se v Řecku objevovaly kiosky, krámky, prodejny s rychlým občerstvením. Tedy něco jako amerikanismus, hamburgery, chipsy, hranolky a tak dále. A tam někde je zakopaný pes, protože v zemích, kde připustme, je to solení nižší, tam jedí spíše tradičněji. A teď se vrátím k tomu, co jste říkal, že v zemích, které jsou naše, tedy slovenská i česká,
jsme se vítali chlebem a solí. Chlebem a solí proto, že jsme se k nim chovali jako ke vzácnosti. My jsme používali chléb jako nejvzácnější a používáme, myslím si dodnes, jako nejvzácnější potravinu, která snad jako jediná se nám nikdy nepřejí. A sůl jako připustné přímo šafrán, který do pokrmu patří, ale nesmí se to s ním přehánět. Jak se to s ním přehání, tak je zlé v lidském organismu. A zajímavé na tom je, že pokud člověk sám pro sebe vaří, připravuje si ty svoje pokrmy od rána až do večera, tak se mu nestává, že by přesolil svůj pokrm. Stává se mu to tehdy, když si nechá uvařit někým jiným. Viete čo, ja si varím sám a sem tam si aj presolím zase to. Neviem, či No, tam platí ta čísla, o kterých jsem hovořil. Ať je to jak chce, tak každý jedinec je samozřejmě jiný, má právo na to být jiný. A to, co tvrdím já, jen ten sám člověk, ať jste to vy, já nebo kterýkoliv z našich posluchačů, tak ten jeden jediný člověk je jediný oprávněný rozhodovat o tom, kolik soli si do svého pokrmu dá. A má na to rozpětí, kterému je známé, což je od toho 0,5 kilogramu do 1,5 kilogramu ročně na osobu. Nikdo nemá právo, podle mého soudu nikdo, a je to trestuhodné, nám tu sůl podstrkovat do výrobků bez našeho vědomí, tak, abychom si trojnásobek toho, co smíme, donesli domů, aniž nám to ten výrobce nějakým jasným způsobem sdělil. No ale on to sdělí, nie? Na obale tej potraviny, alebo nie? Nie je to tam napísané? Na obale potraviny takovýto údaj být může, ale nemusí. Aha. A princip těch výrobců je jednoduchý. A netýká se to jenom soli nebo sodíku, který se sem tam na tom obale objeví. Princip výrobců je takový, že pokud se má čím chlubit, tak to na tom obale uvede. Pokud se nemá čím chlubit, tak to tam zpravidla chybí. To znamená, pokud objevíte, že sůl tam je a je tam u toho procento, tak tam bývá napsáno 0,1, 0,00 nic, anebo menší než 1%, ale nikdy tam není napsáno 40%. Výjima teda situací, kdy si kupujete kořenící směs, na který je napsáno, a teď si budu vymýšlet, abych neurazil nějakého výrobce, je tam napsáno guláš, divočina, směs na cokoliv, to je jedno, a tam někde v koutku bude napsáno, že obsahuje 60% soli. A teď, pane Koroni, počítejte se mnou. Vy si koupíte za 1 euro nějakých 10 gramů jakési kořenící směsi na guláš a 60% z toho je sůl, která stojí pár centů. Vy si kupujete za 50 centů, respektive jinak to řeknu, vy si kupujete sůl v té kořenící směsi za cenu syrového masa. To je pravda v této chvíli. A ten výrobce, ten nás šálí. A teď vám k tomu řeknu další informaci. Je to z mé strany, to může vyznít jako obžaloba. Nicméně krabičky cigaret po celém vyspělém světě, u vás i u nás, mají od ministra zdravotnictví nějaký vzkazy. Vidíte? Většinou negativní. Většinou negativní. Je tam napsáno fajčeně, škodí, zomreme a tak dále. A tak dále. Plodnosť znižujú a tak ďalej. No proste strašné veci. A my když jdeme do supermarketu, tak já bych si myslel z hlediska míry škodlivosti kouření i míry škodlivosti přesolování, že by na tom supermarketu měla viset veliká cedule a na ní by bylo napsáno: vážení zákazníci, potraviny prodávané v našem obchode škodí zdraví. No, to by tam mohlo byť, lebo ja som mal nedávno od vás z Čiech pána Víta Syrového, neviem, či ho poznáte, to sme sa rozprávali o Ečkách v potravinách zase pre zmenu.
A to sú vám teda tiež inak riadne potvory, s ktorými sa výrobcovia až tak veľmi nechcú chváliť, už aj hľadajú rôzne spôsoby, ako to pred kupujúcimi skryť, tie Ečka, ktoré tam dávajú. A teda podľa toho, čo vás počúvam, tak tam môžeme vo väčšej miere, teda keď sa používa aj soľ zaradiť. Takže vyzerá to, že keď prídem do toho klasického nákupného strediska alebo centra, tak ja tam potom nakupujem viac menej také jedy pre svoj organismus, nie? No ano, když mluvíte o panu Syrovém a o Ečkách, tak a se mnou mluvíte o soli, tak k tomu musíme dodat to, co nás spojuje. Ečka jsou, říkáme jim, odborně jim teda odborníci říkají aditiva, jsou to látky, které se přidávají nebo se vyskytují v potravinách. A ne všechna Ečka jsou vošklivá, jedno Ečko je třeba kyslík, ten nám všeobecně může jenom prospět. Nicméně mezi těmi Ečky, mezi těmi aditivy, já jsem počítal, je jich 48 Eček, které jsou sodnými sloučeninami. Je to samé jako sůl. Akorát ta sůl není vázaná, nebo ten sodík není vázaný na chlor, ale je vázaný na něco jiného. Když vám dám příklad, tak glutamát sodný, to asi všichni známe. Áno, to je vo vegete a v týchto veciach, bujónoch. Ten se dává do všeho možného, protože zvyšuje chuť. Fosforečnan sodný, dusičnan sodný, to jsou látky, které vedou ke konzervaci potravin, aby všechny procesy, ať jsou hnilovné nebo jakékoliv podobné a vedou ke zkáze té potraviny, se zpomalily nebo zastavily. Zase sůl. Když si vezmete jakýkoliv loupáček nebo sušenku, tak to těsto, které je použito, je nakypřené. Na to se používají bikarbonáty. Bikarbonáty je zase sodná sloučenina. Když to takhle sečteme, tak se dopídíme toho, že my použijeme nebo si přineseme domů potravinu, která je ochucena solí a k tomu zvýšená chuť glutamáty, konzervovaná dusičnanem sodným nebo fosforečnanem sodným, a k tomu nakypřená nějakými bikarbonáty a když si tohleto dáte 2-3 sousta, tak překračujete denní dávku sodíku až do té míry, že tělo vyvolává nebo bije na poplach a spouští všechny své složité režimy k tomu, aby ten přebytek odbouralo a nemá čas na rozumnější věci. No, vy ste sa, pán Legl, tak rozbehli, že ja som sa vás zabudol spýtať aj veľmi dôležitú vec hneď, ktorú ste spomínali v úvode, keď ste hovorili o tom, že vy ste sa teda k tejto problematike solenia a soli dostali tak, že ste mali sám nejaké zdravotné problémy. Áno. A že vám teda lekári povedali, že no, drahý Miroslav, bude treba niečo s tou solou robiť, lebo inak bude zle nedobre. Vy ste s tým teda, predpokladám, s tou solou sekli. A toto je tá otázka, že a potom sa vám to nejak zlepšilo, ten zdravotný stav? No, bylo to ještě takový trochu komplikovanější. Já jsem s tím samozřejmě seknout chtěl na samém začátku, akorát jsem nevěděl, jak na to. V té situaci je mnoho lidí. Jestli v České republice trpí vysokým tlakem téměř polovina populace, tak na Slovensku, pokud mám dobré informace, je to úplně stejné. A nejen, že polovina populace, řekněme, vyššího věku, ale s vysokým tlakem se setkávají zejména muži už od takových svých 30 let a někdy dokonce i děti. V mé situaci to znamenalo nejen zjistit, v čem ta sůl je nebo není, ale nějak se podle toho zařídit. A protože jsem žádný manuál v prodejně knih, v knihovnách, na internetu, kdekoliv nesehnal, tak jsem si řekl, no, prýma, tak se o něj postaráš a vyrobíš ho sám. A udělal jsem to, že po 2letém dost extrémně vypjatém úsilí jsem dokonce stvořil knihu o 400 stranách, která se... Můžu prozradit, pane Koroni, její jméno? Můžete. No, ta se jmenuje Vaříme bez soli, v češtině prodává se v podstatě ve všech internetových knihkupectvích i na Slovensku. Od začátku roku, takže je novinkou. A
Díky vlastnímu postupu, který jsem se snažil vyjádřit v té knížce, kde je řádově asi 900 receptů upravujících všechny naše obvyklé potraviny, ať jsou od masa nebo od zeleniny, od brambor, od luštěnin a tak dále, takovým způsobem, aby byly upraveny technologicky správně, aby byly chutné, dochucené, voňavé, aby v celém tom procesu vaření nemusela být technologicky použita vůbec žádná sůl a pokrm byl připraven k servírování. Jestli v tom případě podle této knížky vaříme bez soli, si uvaříme bez soli a někam si tu špetku dáme, tak to znamená, že o tom, jak jsem hovořil na začátku, rozhodneme sami, že buď můžeme, anebo nemusíme. No a vy ste už aj tie špetky teda vylúčili? Já jsem vyloučil i špetky, protože mě se přihodilo, ještě začnu trošku, proč jsem je vyloučil. Centrum chuti u člověka je uloženo jako všechna ostatní centra v mozku. Ten mozek je naučený a připravený vnímat 4 základní chutě. To je slaná, sladká, kyselá a hořká. Ty 4 chutě má rozdělený na 2 skupinky, kdy slanou a sladkou vnímá jako příjemnou a kyselou a hořkou vnímá jako nepříjemnou. Mm-hmm. A já když jsem škrtl ze svého, řekněme, repertoáru tu slanou, tak ten mozek reagoval, řekněme, jakýmsi obranným mechanismem, nerad přijímal tu situaci, že nekonzumuji slané potraviny, řekněme, že nevnímá slanou chuť. A trvalo to několik týdnů, u mě asi 4-5 týdnů, kdy ten mozek si na to tak nějak zvykl. Ale to jsou procesy, které zařídila příroda, které člověk de facto ani ovlivnit nemůže. Mozek si zvykl a několik měsíců, asi tak 2, 3, 4, mu to bylo naprosto jedno. Mm-hmm. Rezignoval a nějaký chuťový koncert mu byl zcela lhostejný. Pak ale přišla chvíle, protože souběžně jsem tvořil tu knihu, vymýšlel si kombinace, náhradová řešení a tomu mozku, ten mozek nalezl velmi vysoké zalíbení, tak jak jsem se dočetl v moudrých knihách a čekal jsem, kdy to přijde. Zalíbení v nových chutích. Mm-hmm. Těch chutí je v přírodě nepřeberné množství. A v těch nových chutích se tomu mozku zalíbilo natolik, že při tomto režimu, který dodržuju něco přes 3 roky, se mi stalo několik událostí. Když v této chvíli bych ochutnal něco k jídlu s použitím soli, tak já vnímám tu sůl v potravě jako nepříjemnost. Vám by to bylo prostě slané, nenormálné. Je to slané, je to nepříjemné, pálí mě to do jazyku a je mi to vyloženě jako chuť odporné. Je to závada pro ten mozek. Souběžně s tím, protože ta knížka je o tom, že budeme dochucovat především pokrmy vlastních chutí potravin, vlastních chutí těch základních potravin a povýšených jednotlivými typy koření, který se k tomu hodí a tak dále, kombinacemi. O tom ta knížka je. A mně se stalo, že když jsem ty slané pokrmy jedl v nějakém množství, tak já teď už 3 roky jím množství dvojnásobné. Na tom talíři je toho 2krát tolik od rána do večera. A já ze svých 110 kg živé váhy s vysokým tlakem, náběhem na infarkt, a doktoři mi říkali, že jsem přišel za 5 minut 12, že přijít o týden později, tak už mě vezli v černém autě.
tak teď mám jenom 80 kg. Zhubnul jsem za 3 roky pozvolna při větších dávkách potravy 30 kg. No počkejte, větší dávky, ale vy jete zeleninu teraz, či jete aj meso normálne? Áno, naprosto všechno, co máte rád. Len ste prestali soliť. Já jediné, co nejím, nemám rád mléko, protože mě vypěstovali v dětství na něj alergie. A to ani ja nemám naprosto všechno. No, ale takže viete úplne všetko a len tým, že ste prestali soliť, ste schudli, koľko to hovoríte? Nejakých... Ze 110 na 80 za 3 roky. Iba tým, že ste sol vylúčili. A vůbec ste nemenili jinak stravovací. Víte proč, pane Korony? No, protože zaujíma, já jsem předtím jedl to, co nabízel onen náš, řekněme, stravovací průmysl, všechno osolené, chutné, plné tuků, cukrů, aby nám to chutnalo. A já teďka, když se stravuji, tak samozřejmě hledám jídla, která budou chutná, vonavá, příjemná. A jestli si je něčím ochucuji, tak si je ochucuji těmi potravinami, které nějakou chuť mají. A když si třeba vemete bramboru, tak brambora dochucená rozmarínem chutná skvěle. Jo, když si vemete mrkev, ta se dá taky upravit a chutná skvěle. Čili já teďka maso nejím tak, že jako dříve tlusté s chlebem. Ale já ho jim doplněné těmi potravinami, které přináší širokou škálu všech možných živin, ochutí mi pokrm, čili já jsem přidal na zelenině, přidal jsem na ovoci, ale ne proto, že mi to někdo řekl, ale protože to tělo si řeklo o chuť toho ovoce. A netvrdím, třeba nemám rád růžičkovou kapustu, to mi nechutná, taky nejím. Ale mám rád třeba porek, tak ho jim. A předtím jsem nejedl ani jedno, ani druhý, protože jsem si radši koupil točený salám. A ten přechod na jiný typ stravování znamenal, že ta veliká řada chutí, která se po přírodě existuje, když se mi octne v hrnci a potom na talíři, tak já ji vítám a je mi příjemná. A rozhodně nepotřebuji, aby, když jsem v obchodě, abych si kupoval nějaký knedlík v prášku, protože ho sám neumím udělat, protože si do něj vpravím takový dobroty do toho knedlíku, že k němu potom už nepotřebuji ani to maso. Pomalu. No, keď som hovoril o tých mailoch, tak idem prečítať tie, ktoré nám prišli zatiaľ. Zdravím páni, zatiaľ, teda, že žiaľ práve musím odísť z domu, takže vás budem počúvať z archívu i hneď ako tam reláciu nájdem. Téma je veľmi zaujímavá a teším sa na argumenty od hostia, nakoľko u nás v domácnosti varíme jedla dochutené málo soľou. Moja priateľka si však väčšinou jedla dosoľuje, pričom mne jedlo chutí viac bez nej. Je to vec chutí, mám však pocit, že tej soli radšej menej ako viac. Od pána Legla ma zaujíma najmä názor na dochutenie čerstvej zeleniny, teda rajčina, paprika, reďkovka, uhorka a podobne. Kde vidím najväčší prehrešok voči zdraviu, keď už si tú zdravú zeleninku sami dopestujeme bez chémie a moju lásku neviem dohnať k jedeniu zeleniny bez prisolenia. No a už len dodáva Aleš, že teda nám všetkým praje a ďakuje teda za skvelý výber tém a praje nám všetko dobré do budúcna, takže ďakujeme veľmi pekne. No, ako je to s dosáľaním zeleniny? Predpokladám, že je to ten istý problém, ako keď to robím pri mese. Alebo je v tom nejaký rozdiel? Já děkuju za ten dotaz, je fajn a je vidět, že pan Aleš věci rozumí a ví, o čem mluví. Já bych mu doporučil, pokud jeho partnerka si dosoluje více a zejména zeleninu, tak jak jsem hovořil o knížce Vaříme bez soli, tam je půl knihy, asi 200 stránek variant dochucování jednotlivých druhů zeleniny, ať jde o teplé nebo studené konzumace. Ale k tomu bych řekl, že nebo svoji zkušenost, pane Korony, já si myslím, že všichni okolo mě nabili dojmu, že když nesolím, tak jsem nějaký vegetarián, jo? Mm-hmm. Protože přišel-li jsem na nějakou návštěvu, tak všichni si dali na stůl chlebíčky a nakrájenou klobásku a mě tam dali nakrájenou okurku.
Ste dopadli. Já jsem všem vysvětloval, že nejsem vegetarián, ani člověk, který by nejedl maso a tak dále, že jim všechno, akorát prostě to nemůžu osolit. Vy by ste tú klobásu bez soli prostě chceli, no toto oni nechápali. No. Tak a ten problém spočívá v tom, že my v těchto našich krajinách nejsme naučení na nic jiného, než když vaříme, tak uděláme dvě věci. Osolíme, opepříme, na Slovensku osolíme, okoreníme a tím skončíme. No ja si tam dám ešte niečo štiplavé, ale v zásade máte pravdu. Tak. A když, já vám dám příklad, jo. Představte si, jak se v krámě prodává takový ten zmražený špenátový protlak. Takový ty kostky. Ano, vím. Tak, ty váží asi 400 gramů, u vás i u nás a připravují se obvykle v našich domácnostech tak, že se ta koska zmrzlá strčí do nějakého rendlíku, že jí kousek ještě kouká, nebo někomu to spadne až na dno. Teď se to ohřívá, někudy se tam vpraví cibule, česnek, osolí se to a někdo do toho potom přidá třeba smetanu a nebo to zahustí moukou a podá to. V té mý knížce je úprava téhož výrobku, protože bohu dík, tedy výrobce žádnou sůl při mixování ty směsi toho špenátu nepoužil, tak ten návod je takový, aby zaprvé byly použity technologie úpravy špenátu, protože špenát přece jen, i když je zmrzlý, tak je syrový, aby byly dodrženy. To znamená, chceme-li to, co jsem tady vyprávěl, jak ho upravíme, chceme-li ho mít dušený, tak ho přece nebudeme na tuku dusit zmrzlý. Musíme ho nechat rozmrznout. To jsem u nikoho neviděl. Tak, a teďka to kouzlo vaření bez soli. Všichni ten špenát dají na cibuli, dají tam česnek. Když ho mám nesolený, udělám totéž, akorát, že si ho tam dám rozmrzlý. Tak, a teďka je před námi problém. Všichni to osolí, protože solí to dochutí. A já si říkám, fajn, já to potřebuju taky dochutit. A kladu otazník, čím? Tím prozrazuji jeden recept z té knížky. Jo? A zároveň všichni tam dají nějaký třeba vajíčko, mouku, prostě to nějakým způsobem ten špenát zahušťují. A já se ptám, čím? A teď hledáte, vymýšlíte, až na to přijdete. A tento špenát zahustíte najemno nastrouhanou bramborou, kterou tam dáte ve chvíli v podstatě, kdy tam dáváte ten rozmrazený špenát a dochutíte to rozmarínem. Neboť platí jedno pravidlo. A to zní, jakákoliv potravina má-li ráda nějaké koření z hlediska dochucování o samotě, tak ho má ráda i v jakékoliv směsi. A brambory a rozmarín jsou nerozlučná dvojice. To chutná. A když zahustíte ten špenát najemno nastrouhanou bramborou, která se vám udusí v tom špenátu s tím protlakem, a dáte k tomu rozmarín, tak dostanete špenátový protlak, dušený na tuku s cibulí, česnekem, zahuštěný bramborou a dochucený rozmarínem. A ti, kdo ho ochutnali, už tu slanou verzi nechtěli. Ani ty soložravci? Ani ty, co solí. Představte si. Protože ono to je hrozně jednoduchý. Jo. Když ten špenát osolíte, tak zvolíte tu nejlevnější, nejjednodušší variantu dochucení. No. Když použijete něco jiného, tak volíte pouze jiný druh dochucení. A otázka je, komu co chutná. A představte si, že i ti, kteří jsou vyloženě závislí na soli, říkají, ten rozmarínový špenát je lepší. Že síla kombinace brambory s rozmarínem, která se dostala ještě k česneku a cibuli do toho špenátu, je zajímavější i pro člověka, který solí. Připouštím, že třeba ne pro každého. Dobre, píše nám zase Peter otázku. Zrejme je to tiež taký soložravec, ako mnohí z nás.
že dobrý deň, chcem sa opýtať hostia, či má organizmus človeka vytvorený nejaký návyk, niečo ako závislosť na soli, napríklad ako na kávu. Je to možné, takáto závislosť na soli? Ano, je to možné, dokonce to je jisté. Řeknu vám příklad. Když se narodí miminko, lidské miminko, tak lidské miminko není geneticky vybaveno informací o tom, že by znalo slanou chuť. Neví to, nezná to. Ta příroda zařídila, že to lidské mládě nezná chuť soli. Té chuti soli ji naučíme my, lidé, jejich rodiče. A protože její organismus toho dítěte začne vnímat jako příjemnou, tak si na ní zvykne a nic jiného nechce. Problém pak navazující spočívá v tom, že po soli je žízeň, dítě nechce pít čistou vodu a pije limonádu a za chvíli je tlusté. Jo? To je problém našich dětí. Jo? Ale k té závislosti zpátky. Na tohle si organismus velmi snadno vzniká a nejtěžší návyky jsou návyky získané v raném dětství. To znamená už u kojenců a u batolat. Jak dáte dítěti, kterému jsou 3 roky a někde běhá po vašem bytě, místo, řekněme, jídla, které by příslušelo tak malému dítěti a dáte mu do ruky párek a pak mu necháte jíst hranolky, tak to dítě vám nějakou polívčičku ze zeleniny už jíst nebude. Už tam se objevuje závislost. A u té závislosti je velmi velkou nepříjemností, že děti, když rostou, tak se jim to zakóduje jako závislost velmi silná. S tím, že všechno, co se v organismu dítěte vyvíjí, než dospěje, se vyvíjí už s registrací té závislosti a stává se, že ty děti, kteří jsou přesolovaní již v takhle malém věku, mají velmi brzy a velmi silný náběh na cukrovku a vysoký tlak. Ta závislost tam existuje. Tak a jak jsem hovořil o tom, že mi to nějakou dobu nechutnalo, jo, když jsem přestal solit, tak to bylo právě mnoha týdenní období, kdy jsem odbourával tu závislost. Nevznikají takový ty, řekněme, abstinenční příznaky. Jo, nedostavují se takové, jako třeba u narkomanů nebo alkoholiků, že se vám začnou klepat a prostě ztrácí vidění, čich a sluch, jo. Ale je to nepříjemnost pro to tělo. No inak, keď ste tú zeleninovú polievku spomínali pre to dieťa, že ono vám už potom jesť nebude, ja to ma just zaujíma, že čím to vy dochutíte, lebo zeleninová polievka bez soli a bez takých bujonov, no ja neviem, nie je to nuda jesť to? Já vám dám druhý příklad. No, když probíhal křest té mé knížky, tak jsme k tomu pozvali novináře. No. Přišlo jich skoro 50 a dali jsme jim na ochutnání celé menu. To menu bylo připravené bez použití soli. Ani jeden neřekl, že to nebylo dobré. Všichni hlásili, že to dobré bylo. Ten křest byl 9. januára a od té doby se nikde v žádných novinách ani v jiných sdělovacích prostředcích neobjevila nějaká hanba, že to bylo neslané a nedobré. A k té zelenině. Tam byla připravená zelenina, můžu říct recept, ať si to posluchači zkusí. Mrkev, celer a petržel je tradiční kořenová zelenina v našich zemích. V poměru 3-2-1, mrkev, celer, petržel, 3 mrkve, 2 celery, 1 petržel, myslím tím váhové poměry. Ano. Když nahrubo nastrouháte, vložíte na máslo 1 nadrobno nakrájenou cibuli a nějaký 2 stroužky česneku a pak tam třeba 30 deka, 20 deka, 10 deka ty kořenové zeleniny nahrubo nastrouhaný. Chviličku opékáte a pak dusíte bez toho, že to podlejete. Tak je to taková dobrota, kterou těch 50 novinářů snědlo, ani nemrklo a v podstatě hlásilo, že to bylo velmi dobré. No dobré, vyskúšam.
Toto vyskúšam, uvidím, že ako to bude chutiť. Dám vám potom vedieť. Dobre. Ale, čiže, dobre, tak idem to teraz zhrnúť. Čiže vy ste soliť prestali úplne. Ano. Vy ani nechodíte, predpokladám tým pádom na také tie klasické menu obedy, kde vám niečo pripravia, niekde v nejakej reštaurácii. Vy tam nechodievate, lebo tam logicky by vám dali soľ do toho. Dobre zatiaľ hovorím? Když je ten kuchař šikovný a vím to, tak tam jdu úplně klidně. Ale je to o tom pravidle, o kterém jsme hovořili na začátku, že nikdo nemá právo rozhodnout o tom, co já budu jíst. Ano. O tom si musí každý člověk rozhodnout sám. Dobre, čiže... A jestli si v té restauraci objednám něco bez soli, tak musím vědět, že mi vyhoví. No, vy to aj zistíte, keby vám to prisolili, tak spravili, že vy to hneď cítite na jazyku. Dobre, čiže vy ste hovorili v úvode, že sú 3 druhy, alebo také spôsoby, ako sa do nášho tela soľ dostáva. Prvá je tá, že je už v tých základných potravinách, teda je aj v zelenine, v mese, už sama o sebe. Potom ďalšia soľ je tá, ktorú si my sami dochucujeme a potom ešte tí obchodníci, ktorí nám tam cez výrobky niečo dávajú. Čiže vy vlastne pre váš organizmus prijímate soľ len v tých základných potravinách, tak? Áno, presne tak. Dobre, no a teraz, že keď to robíte takto len cez tie základné potraviny, vy dostanete istý objem soli do organizmu a teraz sa chcem spýtať toto, že tá dávka, ktorú dostanete len takýmto spôsobom, stačí to organizmu na normálne fungovanie? Lebo ja tú otázku hneď doplním, len chcem povedať takú vec, že aby sme tú soľ zase úplne neoznačili za niečo strašné, tá soľ je pre ľudský organizmus životne dôležitá, lebo poprvé udržiava, nervovú činnosť, látkovú výmenu zabezpečuje, veľa razy sa používa v zdravotníctve ako náhrada krvi, tí, ktorí tam pracujú, vedia, že sa používa fyziologický roztok, tam je tiež soľ. Takisto soľ je dôležitá pri tvorbe kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku. Čiže tá soľ je pre organizmus v tej miere potrebná. A teraz, keď vy len takýmto spôsobom cez tie základné potraviny tú soľ prijímate, stačí to vášmu telu? Já vám na to odpovím velmi jednoduše. Člověk jako biologický druh není na naší planetě jediný. Těch, řekněme, živočichů je tady strašná spousta. Člověk ale je jediným druhem živočicha, který si mimo základních potravin do toho tu sůl ještě sype. Všechny ostatní druhy živočichů si vystačí se základními potravinami, na kterých se buď napasou, nebo jedno zvíře sežere druhé v tom potravinovém řetězci. Jenom člověk na vrchu toho potravinového řetězce již není nikým žrán a jediný si upravuje potravu tepelným způsobem. A dokonce to dopracoval tak, že si ji nechává upravit někým jiným a ten někdo jiný, kdo mu ji upravuje, aby mu to chutnalo a aby na tom co nejvíce vydělal peněz, tak mu ji předávkovává vjemy, které jsou pro organismus příjemné, tedy solením. No, neviem, a na vaši, pane Koroni, na vaši otázku, zdali mi to stačí, odpovídám ano. Minimální množství sodíku, který já musím přijmout, abych byl živ a byl zdravě živ, je nějakých 0,5 kilogramu za rok. Já jsem velmi pečlivě samozřejmě dbal na to, abych si spočítal, kolik já toho v těch základních potravinách spotřebuji. A věřte tomu, že spotřebuji daleko víc než těch 3/4 kilogramu, já jsem daleko přes kilo. Já vám dám maličké příklady. Když si vemete třeba krajíček chleba, tak krajíček chleba, řekněme takových 120-130 gramů, obsahuje celodenní dávku soli. Úplně celou. Například litr mlíka, který nějakým způsobem neupravíte, obsahuje to též. Tu zarovnanú lyžičku soli zhruba. Tak. Kilo masa taky. V souvislosti, nebo jak jsme se bavili o tom špenátu, jo, těch 400 gramů špenátu obsahuje tolik sodíku samo o sobě, že vám stačí jako celodenní dávka pro jednoho člověka.
Je tam řádově 500 mg sodíku. A to stačí. A když si vezmete, že já jím maso, jím luštěniny, v luštěninách je hodně sodíků, v kakao, tedy v čokoládách, jsou-li tedy opravdu z kakaa, jo, tak je hodně sodíku. Čili já toho sodíku do těla dostanu množství, protože já s tím mám zdravotní problém, když to přeženu, přestože nesolím, vůbec, nepoužívám kuchyňskou sůl, tak to na tom těle poznám. Čili když si dám hodně luštěnin, třeba si dám čočku a to hluboký talíř a pak si k tomu dám tabulku čokolády, to je hořké, 70% s kakaem, tak vím, že sodík se mi v těle zachová tak, že začne balit vodu. To je jedna z jeho základních funkcí. Udržovat vodu v těle. A z té souvislosti vám dám jednu otázku. Na to stačí, nestačí. Jo? Co si myslíte? Které maso obsahuje ve své struktuře více soli, nebo chcete-li sodíku? Maso jatečných zvířat, tedy prase, kráva, ovce, nebo mořská ryba? Tak asi tie jatočné predpokladám. Ne? Ne, obě stejně. Mořská ryba žije ve slané vodě a má v mase úplně stejně sodíku nebo soli jako prase, který žije ve chlívku. Ta příroda to zařídila tak, že všechna těla organismů živých si berou jen tolik sodíku do těla, kolik potřebují a zbytek vyloučí. Tak je zařízen i člověk. A člověk je zařízen protože všechno, co jí, to znamená, co dříve v dávných dobách se sbíral a ulovil, mu z hlediska sodíku stačilo. A po těch mnoha set letech si člověk začal vařit, tak si tu sůl používal jako dochucovadlo. Přece pro sůl se vedly i války, aby to... Áno, to bolo v stredoveku dokonca platidlo, ako som sa dočítal. Tak. Ale používala se sůl na to, aby pokrm byl chutný a používala se špetičkou někdy v závěru obvykle. V současné době, když nám vaří někdo jiný, tedy řekněme stravovací průmysl, tak nám solí kde co tím mohutným, abnormálním, velikánským způsobem, především proto, aby se mu ty potraviny nepokazily. Když si vezmete, že mleté maso, když si umlete, se musí řádově do 2 hodin zpracovat, jinak podléhá zkáze. Neboť jak se umele, má strašně veliký povrch, ty zrníčka maličký a působí na něj světlo, kyslík a tak dále. Bakterie ty by si dali. Čili do 2 hodin zpracovat. Ale když přijdete do supermarketu, tak tam mají balené maso v jakési ochranné atmosféře a klidně vám vydrží i řadu dní. Zajímavá informace, že koupíte si mlíko v krabici a přinesete si v druhém nádobě mlíko od krávy. Mlíko od krávy vám skysne, to v krabici vám zhořkne. Ne, nevím, já mléko nepijem. Ale... Já taky ne. A k mlíku vám ještě pak taky něco povím. No. Ale tím chci jenom říct, že když na potravinu někdo v potravinářském průmyslu šáhne, a notabene není to ani slovenský obvykle potravinářský průmysl, ani český potravinářský průmysl, jsou to ty nadnárodní koncerny, protože zboží ve vašich regálech má slovenský i český text a taky k tomu polský a maďarský a u nás taky. Ty výrobky jsou ty samé a vozí nám je podle toho, co si nasmlouvají ti obchodníci, kterým ten obchod patří. Protože ti, kteří to smlouvají, ty dodávky, a ti, kteří to vyrábějí, to nevyrábějí proto, aby jsme si pochutnali a aby jsme byli zdraví. Ty to vyrábějí proto, včetně reklamní masáže, aby dosáhli nějakého zisku, aby si vydělali. Těm je to jedno. Áno, toto isté sme hovorili presne pri tých aditívach, teda pri tých héčkach, že tam sa to tiež používa práve preto, lebo to zlacňuje výrobu tej potraviny a tým výrobcom je to viac menej úplne fuk, či to bude mať nejaké dosahy na ľudský organizmus a jeho zdravie. Jo. No a teraz vás trošku preruším, lebo zase tu máme otázku od poslucháča. Ľudia píšu maily, tak dobre, budeme čítať maily, keď sa im volať nechce, tak maily budeme čítať.
na adrese studio@slobodnyvysielac.sk sa nám objavil takýto mail, že hovoríte zaujímavo, ale nepovedali ste základnú vec. Soľ je NaCl, teda anorganická zlúčenina. Organizmus je schopný asimilovať anorganickú zlúčeninu výhradne fotosyntézou a to môžu jedine rastliny s pomocou slnka a chlorofilu, nie živočíchy. No. Takže práve preto vlastne to je také potvrdenie toho, čo napísal poslucháč, že človek by nemal jesť soľ, lebo že ju teda nevie ako keby vylúčiť, alebo tak som to nejako pochopil. Ne, je to trošku jinak. Chlor potřebujeme dominantně proto, že se účastní procesu trávení a je jeho nejvíc v žaludku. Chlor. Taky když se vám udělá špatně a budete zvracet, tak cítíte takovou tu pálivou, štiplavou, kyselou chuť. To je kyselina chlorovodíková, kterou máme v žaludku. Když je tam toho chloru moc v těle, tak se chová jako toxin a tělo se ho všemožně snaží vyloučit. Jakýmkoliv způsobem, nejčastěji močí a stolicí. Když dostane tělo do organismu nadbytek sodíku, jakože ho v našich zemích dostává opravdu nadbytek, tak se ho samozřejmě taky snaží vyloučit. Sodík vylučuje tělo močí. Je to jako s alkoholismem. Když se opijete, nebo když se my dva spolu opijeme večer, tak nám bude ráno pravděpodobně špatně. Tělo bude odbourávat alkohol a my se z toho nějakým způsobem dostaneme a zase nám bude dobře. Když jste předávkován sodíkem, tak je to stejný proces a to tělo se s tím sodíkem vypořádá tak, že ho vypudí, všechnu energii do toho vloží, aby ho močí ze těla vypudilo. Protože ten sodík je z největší míry rozpuštěn v tělních tekutinách. Když se mu to tělu podaří, tak si oddechne a je zase v klidu. Jenže my se dopouštíme toho, že předávkování solí, tedy chlorem a sodíkem, je u nás naprosto trvalý stav. My tělu nedovolíme, aby se z něj očistilo, protože v procesu očišťování mu doplňujeme tu dávku další a další a další a proto se nám stává, že trpíme vysokým tlakem, infarkty, mrtvicemi, cukrovkou, dnou, máme otoky končetin a když to hodně špatně dopadne, tak se nedožijeme příliš vysokého věku. Inak som čítal, že dokonca aj celulitída vraj, aj toto je spôsobené presáľaním. Celulitída nevím, ale minulý týden jsem slyšel, že přesolování má přímou vazbu na roztroušenou sklerózu. No idem to trošku, pán Legl, skomplikovať teraz celé toto naše rozprávanie o soli, lebo nám napísala jedna poslucháčka na Facebooku, ešte pred samotnou reláciou, ktorá chcela by odpoveď na práve takúto vec, že ona nám poslala jeden taký článok, dlhšie ho teraz čítať nebudem celý pre krátkosť času, ale skrátka v tom článku sa tvrdí niečo také, že soľ ako taká škodlivá nie je, ale že škodlivá je len rafinovaná a bielená soľ, teda tá, ktorú bežne kúpime v obchode, pretože naše telo vraj nie je určené na spracovanie rafinovaného roztoku chloridu sodného, pretože ten nemá vôbec žiadnu výživovú hodnotu, avšak keď je soľ naplnená, to teraz čítam z toho článku, keď je soľ naplnená desiatkami minerálov, ako napríklad v ružových kryštáloch himalajskej kamennej soli, alebo v šedej textúre keltskej soli, tak naše telá vraj ohromne prosperujú s ich začlenením do našej potravy. Čiže zhrniem to, že existuje nejaký zdravý druh soli, ktorá obsahuje nejaké minerály, neviem, 82 minerálov, nejaká ružová soľ a potom je iný typ soli, tej soli, ktorú bežne si kúpime v obchode, tá bielená, rafinovaná a tá, že je škodlivá, alebo že je ako keby obraná o tie minerálne látky. Tak na to sa vás chcem opýtať. Ja v tom vidím trošku paralelu ako s cukrom, že sa hovorí, že biely cukor je ďaleko škodlivejší ako ten hnedý. No takže či niečo takéto existuje aj pri soli, že či sú také viacero druhov solí, že tá jedna je ďaleko škodlivejšia ako tá druhá. Či ste sa s týmto stretli? Ano, jistě. V tom dotazu jsou dvě otázky. Ta první se váže na rafinaci jako technologii. A ta rafinace je v skutku, řekněme, zlobou pro naše potraviny. Rafinovaný cukr
je ten bílý, vošklivý, který sebou nese energii, žádnou živinu, nic pro organismus dobrého nevykoná. Předávkování je šílené. Stejným způsobem působí i pšeničná mouka, pokud je vybělená, nebo rýže, jo. Když ji očistíme od všech šlupek, tak je to tentýž proces. Čili jakákoliv potravina, která je rafinovaná, tak je zbavená těch hodnot, pro které vyrostla. To s tím souhlasím. Co se týká soli, je-li rafinovaný nebo nerafinovaný, sůl je rozpuštěná obvykle v přírodě ve vodě. Jestliže ji extrahujeme jako chlorid sodný, tak nejde o proces rafinace. Jo? A jestli je sůl dobrá nebo špatná, soli jsou samozřejmě různého druhu. Tu, kterou v kuchyni používáme, je chlorid sodný, sůl kamenná, sůl kuchyňská, ale tak je sůl draselná, to je chemický název, taky je sůl keltská. Keltská sůl, o tom jsem už slyšel a je to v podstatě výrobek extrahovaný z mořské soli ve Francii. Tedy mořská sůl, když se dostane do našich pytlíků a prostřednictvím těch pytlíků do domácnosti, tak obsahuje nikoli čistý chlorid sodný, ale i další minerály rozpuštěné v mořské vodě. To je pravda. Nicméně chlorid sodný je tam naprostou dominancí vysoko přes 90%. Čili jakákoliv zdravá sůl z titulu toho, že je něčím obohacená, není o moc jiná než obyčejná kamenná sůl. Přestože ty oba minerály, chlor i sodík, jsou základní minerály, které tělo potřebuje, tak je potřebuje v přiměřené míře a nikoli v 3,5 násobek. To dělá zle. No vidíte, tak to ste teraz nepotešili jednu z poslucháčiek, ktorá zase píše pre zmenu takú vec, že kupuje si morskú soľ a mala pocit, že si kupuje zdravú soľ, ale že teda je vadí na tej morskej to, že nevie dosoliť, lebo sa jej zdá byť dáko menej slaná ako tá klasická. No, takže už ste na prvú vec odpovedali, že teda morská soľ, keď si niekto myslí, že je zdravšia ako tá klasická, tak ani veľmi nie, lebo aj s tou si škodí just takisto ako s tou klasickou soľou, aj keď možno tam má nejaké tie iné prvky. Ale ďalšia otázka je, že je to tak, že tá morská je nejaká menej slaná ako tá klasická soľ? No, hovoříme z hlediska mořské vody, hovoříme o míře solivosti. To znamená, jak hodně je slaná ta voda v moři a každé moře má jinak slanou chuť. A podle toho, na kterém konci zeměkoule se nachází, tak má taky, řekněme, trošku odlišné složení rozpuštěných minerálů. Ve všech případech je stejné, že je tam hlavní podíl chloridu sodného, tedy naší obvyklé soli, ale taky k tomu jsou někdy vápené soli, někdy draselné soli, podle toho, kde tu sůl tím vysoušením dali na sluníčko a pak do pytlíku. Jo? Čili menší solivost je možná. Když si vezmeme čistou, v lékárnách se prodává něco jako draselná sůl. To je taková směs chloridu sodného a chloridu draselného. Dovídáme se, že je tam méně sodíku, tedy je méně škodlivá pro tělo. Ale ten solící účinek pro chuť je díky tomu draslíku prodloužený. Ale platí tam naprosto totéž jako u všech solí, které na světě existují. Jestliže přijímáme jakékoliv soli a potažmo sodík je obyčejný kov, jo, to je kovový prvek, tak je musíme přijímat takovým způsobem, aby jsme tělo nedevastovali. A zdravější nebo méně zdravá sůl podle mého soudu moc neexistuje, to bychom mohli říkat, že jsou zdravější a méně zdravé cigarety, jo, třeba. No to aj niekto hovorí inak. Ale čo je na tom pravdy? Ale je to stejný. Dobre, dáme ešte jednu záľudnú otázku, ale samozrejme v úvodzovkách záľudnú. Ja sa teším, keď poslucháči píšu na studio@slobodnyvysielac.sk a po tejto otázke a odpovedi si dáme pesničku. Píše Jaroslav takúto vec, že
Dobrý deň, môže sa váš hosť prosím vyjadriť k tomu, či je vôbec možné nejako si svojpomocne zdiagnostikovať svoj aktuálny stav, okrem teda tlakomeru, je možné nejako zistiť, či sme presolení a o koľko máme znížiť príjem sodíku? Sú na to nejaké amatérske a lekárske diagnostiky? Má s tým nejaké skúsenosti hosť? Amatérsky nevím, na to jsem nepřišel, ale drobné takové ty babské rady poskytnout můžu. Nicméně velmi snadno jde zjistit aktuální stav sodíku v těle, tedy v tělních tekutinách rozborem krve. Když půjde k panu doktorovi, k svému praktickému lékaři, nechá si odebrat krev, tak stav sodíku v krvi je přímo úměrný stavu sodíku ve všech tělních tekutinách. A jak tam vždycky v těch rozborech krve jsou ty čárky, jako pod čárkou málo, nad čárkou hodně, tak jeden z těch zjišťovaných prvků je i stav minerálů a mezi minerály i sodíku. A co se týká amatérských, když budete mít málo sodíku v těle, tak první příznak, který se objeví, jsou křeče svalů. Vidíme to třeba, když akutně se objeví křeč u fotbalisty, řekněme špičkového, který hodinu 30 minut běhá po hřišti a uběhne 20 kilometrů, zapomíná pít a ztratí hodně tekutin a tím vypotí i onu sůl, tak svaly na to reagují, křečí. Stejně se chová i člověk, který bude z hlediska množství sodíků v těle pod nějakou rozumnou hladinu, tak první, co se dostaví, jsou křeče. To je signál o tom, že by asi měl zajít k lékaři, kdyby byly, řekněme, trvalé. Chytali ho v noci, každou noc, několikrát a tak dále. Co se týká přebytku sodíku, tak první, co se objevuje, je vysoký tlak a zadržování vody. A zadržování vody může probíhat různým způsobem, kdy lidé o sobě říkají, že jsou nějaký zavodněný, nebo mají pak otoky nejdříve kolem kotníků a pak i třeba v tvářích, a nebo se jim ta tělní tekutina objevuje v břišní dutině. Dám vám praktický příklad. Když jsem ještě, řekněme se, choval k soli jako k cizinci, který ho přijímám kdykoliv a jakkoliv, a zašel jsem do, nebudu jmenovat, ale asiatské restaurace, a dal jsem si jídlo, který dohromady vážilo řekněme nějakých 40 deka nebo 50 deka, bych si přidal možná ještě. Dal jsem si na to nějaký pití, tak jsem 2 dny v podstatě nechodil pořádně ani, jak se říká, na záchod. A tělo po těch půl kilogramech na sebe natáhlo tolik vody, že jsem 2, 3, 4 dny i v situaci, kdy jsem normálně solil, měl o 2 kila víc vlivem velkého účasti soli v pokrmech asiatského původu. Jo? Čili máme-li hodně sodíku v těle, projeví se to, když budeme šlapat na váhu a poroste nám váha a nebude mít člověk pocit, že snědl přílišné množství potravin, tak to znamená, že váže vodu a vázat ji umí v podstatě rozumným, logickým způsobem jen ten přebytek sodíku. No, takže z tohto, čo ste teraz povedali, mi vychádza najideálnejšie to, ak posluchač chce zistiť aktuálny stav sodíku a nechce ísť od extrému k extrému, teda buď, že mu chýba, alebo ho má prebytok, tak najlepšie ísť za lekárom, dať si odobrať krv a tam mu presne zistia, koľko toho sodíku teda v krvi má a už potom podľa toho sa môže zariadiť. Áno. Dobre, Lenka nám píše, pán Leigl, že my sme zabudli spomenúť ešte jeden dôležitý fakt, a síce, že soľ sa vraj nachádza aj v liekoch, ktoré ľudia bežne užívajú. Je to pravda? Ano. Že lieky? Sůl se nachází i v lécích. Dám vám třeba příklad. Budete mít bolesti kloubů. Lékař si bude myslet, že to je problém neurologický. To znamená, že ty bolesti jsou způsobeny reakcí takového těch koncových zakončení nervových vláken. A že ty nervy vám fungují špatně, tudíž vás pošle na neurologii.
A neurolog první, co udělá, že vás samozřejmě klepne do kolena a takové ty věci. Ano. A napíšem vám infúze. Infúze si koupíte a v podstatě si přinesete k tomu lékaři chlorid sodný rozpuštěný, teda v řídké formě, a oni vám do těla budou vpravovat sodík s dalšími látkami sodné povahy proto, že sodík napomáhá přenosu nervových vzruchů. Tak proto bývá sodík součástí léku, pakliže k tomu ta diagnoza je určená. Ale samozřejmě zase v dávkách, které neubližují organismu, byť druhotné důsledky každého léku existují. No máme tu zase ďalšiu, ani nie otázku, ale takú pripomienku alebo názor, kde nám píše zase poslucháčka, že sa vracia k tým štatistikám, že ste teda hovorili, že zhruba tá odporúčaná dávka sodíka sú 2 gramy na deň a že niekde čítala, že bežne človek spapká až 12 až 20 gramov a že či je pravda to, že niekde sa dočítala takú vec, že ak dvojnásobne prekročíme tú doporučanú dávku denne, tak vraj je to pre telo asi rovnaká záťaž, ako keď by ste vyfajčili krabičku cigariet denne. No, tak principiálně je to pravda. Nicméně neumím a nikdo asi neumí porovnat míru toxicity krabičky cigaret a 20 gramů sodíku, jo, nebo 20 gramů soli. Pravda je, že Světová zdravotnická organizace z hlediska pohledu mnoha let zpátky až do dneška neustále snižuje svým doporučením hladinu soli nebo sodíku, kterou doporučuje člověku konzumovat. Poslední, nebo úprava třetí od konce říkala 2,4 gramu je maximum sodíku na osobu a den. Předposlední byla 2 gramy sodíku na osobu a den a z loňska poslední velmi opatrný doporučení je méně než 2 gramy, ale my nevíme, kolik to je. To už si netroufli říct, protože by šáhli průmyslníkům na, jak se říká, kuří oko. Je takto. Každopádně tazatelka má pravdu v tom, že my běžně konzumujeme nikoliv ty 2 gramy sodíku a přepočteno na sůl 5 gramů soli, ale takových 17 gramů soli. A musíme si na vědomí, že to je průměr na osobu a den. A je to vypočteno z roční spotřeby. Čili existují lidé a existují časová období, kdy ta naše spotřeba je mnohonásobně ještě vyšší. Dobre, tak teraz idem zopakovať to, čo ste povedali o škole, lebo už som sa vyjadril k tomu, v čom je soľ prospešná. A teraz, že čo spôsobuje naopak zlé. Hovorili ste, že zvýšený tlak, tým pádom nám hrozí vyššie riziko infarktu, škodí obličkám. Ďalej ste čo hovorili? Že najnovšie ste sa dočítali, že aj nejakú roztrúsenú sklerózu spôsobuje. Hovorili sme ešte čo negatívne soľ robí v ľudskom organizme? Obecně to, co je jisté, tak první je vysoký tlak. Vysoký tlak má vliv na celý cévní a srdeční systém a vede konec konců k infarktům a vede k mozkovým mrtvicím. Potom se sůl projevuje při cukrovce, to znamená ten, kdo má cukrovku, tak dost významný podíl na to má přesolování. Totéž platí o dně, totéž platí o jakýchkoliv otocích od kotníku až po hlavu a související funkcí ledvin, včetně selhávání ledvin. Totéž platí o zhoubných nádorech v tlustém střevě. A totéž platí o osteoporóze, zejména u žen po menopauze. Tam pro zajímavost, na to jsem chtěl upozornit všechny dámy, které už menopauzu prodělaly, že u nich dochází, což určitě vědí, k úbytku vápníku, rychlejšímu než u mužů. A v případě, že přesolují potravu, tak se dopouští toho, že nadbytečný sodík v těle
plní funkci takového drába, který vyhání z těla vápník. Mimo jiné teda, jo. To znamená, že pokud žena trpí osteoporózou a hodně solí, tak si neustále svým přičiněním zrychluje, zhoršuje. Aha. No a z těch posledních, pane Koroni, řekněme, průkazných důsledků přesalování je u mužů impotence a u žen neschopnost dosáhnout orgazmu. Až takýchto sexuologických týchto to má dopadu? Až takto. Když budete přesolený, tak se svojí partnerkou si budete asi spíše povídat časem. Dobre, nechám túto otázku otvorenú. Dobre. A po 22. budeme pokračovať v tejto téme. Ale teraz taká trošku rybácká otázka, že a sú si tí lekári fakt istí, že toto tá soľ spôsobuje? Viete, lebo pýtam sa preto, lebo, teda neviem, ako je to u vás v Čechách, ale u nás je to tak na Slovensku, že dačo sa povie, že je zlé, potom sa po roku ukáže, že to bolo dobré. Ja neviem, teraz vyťahnem príklad, napríklad bravčová masť, no niekedy tvrdili, že to je katastrofa, pohroma a že treba jesť tie rôzne rafinované rastlinné tuky. A teraz postupne pomaličky prichádzajú na to, že vlastne tá bravčová masť je hádam aj lepšia ako tie klasické ramy a veta a neviem čo všetko. Že či sa takéto niečo nehrozí aj pri soli, že nakoniec ľudia prídu, alebo teda ľudia, vedci a lekári, že prídu nakoniec na to, že a možno je tá sol aj dobrá a že aj vo väčších mierach, vo väčších dávkach. Podľa vás niečo takéto nehrozí? Nejaké také, viete, že to prehodnotia do budoucna? Položil jste dvě otázky. Položil jste otázku na lékaře a položil jste otázku, nebo ten dotaz byl položen na výživu. Jo? Souhlasím s tím, že v celé poslední historii, řekněme takových 20, 30, možná i víc let, máme kolem sebe nejrůznější výživové skupiny, ať si říkají jakkoliv, které nám neustále vnucují nějaký pravidla, podle kterých bychom se měli řídit. A jedni říkají, že bychom měli mít rozložení bílkovin, cukru a tuků v poměru, a teď si vymyslím 60, 40, 30, 10, jiní to říkají obráceně. A když se nad to povznesete, tak zjistíte, že ty výživové skupiny se mezi sebou dohadují. Nikdo nad nikým nevítězí, každý si s prominutím povídá to svý a toho druhého neposlouchá. A člověk, jako vy, já, ta paní s dotazem, je z toho naprosto zmaten, protože se dovídá, že bravčová mast je nezdravá, potom se dovídá, že je vlastně zdravější než celý rostlinný tuk nebo dokonce rostlinný olej. Třetí to popírá. To je otázka, kdy každý výživový expert je takovým tím specialistou na něco. Jo? Já nemám rád tyto typy demagogie, že dělená strava je výborná věc. Já dám vám příklad ze svého života. Já jsem ještě předtím, než jsem přestal solit, tak jsem trochu přibíral rychleji, než bych si představoval. A rozhodl jsem se jíst, jestli to nazýváte slovensky stejně, tukožroutskou polivku. Znáte to? No, nevím teraz, která konkrétně to je. Tukožroutská polivka, to je takový to zelí ve vodě a rajčata nějaký do toho. V podstatě zelenina nízkokalorická, uvařená jako polévka a nic se k tomu dalšího nejí. No zeleninová polévka klasická. Zhubnul jsem potom. Po asi 14 denní kůře jsem zhubnul docela dost a náhodně jsem šel k lékaři na odběr krve, nějaká pravidelná kontrola po roce nebo jak dlouho. Lékař se naprosto vyděsil. Jo? Co jsem to prováděl, co to s tělem udělalo. A tímhle reaguju na všechny ty, řekl bych, výživové experty orientované na nějaký detail, typu jeste z vajíček jenom bílky, pro boha nejeste žloutky, jo. Třeba. Jo, já s tím nesouhlasím, já si myslím, že člověk stejně jako jiný organismus byl stvořen k tomu, aby jedl všechno a nejlépe to, co mu chutná. Jo, ale neměl by se předávkovávat. A měl by mít všeho dost.
A když jsem zjistil, že jsme předávkováváni solí a proto jsme tlustí a máme vysoký tlak a tak dále, tak bych si přál, aby má zkušenost, kdy jsem tu sůl vynechal a má to extrémně pozitivní výsledky. A 3leté, opravdu. A moje manželka nemá potřebu jíst bez soli, přesto se přidala a ty výsledky jsou tytéž. Ešte raz sa chcem opýtať, tá tukožroucká polívka, to je aká polievka? To je klasická zeleninová polievka, normálne to dáte? To je zeleninová polívka, kde není tuk, kde uvaříte, já nevím, já si to z hlavy přesně ten recept nepamatuju. Je to označeno jako dieta, jo. A dieta, kdy uvaříte zelí, rajčata, možná nějaký natě z celeru, aby to mělo jakous takovou chuť a jíte vlastně nízkokalorickou zeleninu a vodu, abyste se tak trochu teplým zaplácli a nejíte už žádný cukry, tuky a tak dál a zhubnete. To je pravda, protože nedostáváte živiny. A ještě druhá část té otázky o tom, jestli lékaři se nediví, jo, a teda nemýlí, když neustále mění své názory. Na to, pane Koroně, mám jeden obyčejný názor. Víte, když se podíváme na přesolené potraviny, kterých jsou plné regály, tak lidé chodí do toho obchodu pod kritériem, ty zákazníci, jo, pod kritériem nakoupit co nejlevněji. Cena je pro ně kritérium prvního pořadí. To je nejdůležitější. Lékaři, protože lidé marodí a když marodí z přebytku soli a z nekvalitních potravin, které si my lacino kupujeme, tak lékaři jsou v podstatě rádi, protože je zajímá, aby měli práci a platby z pojišťoven a tak dále. Čili pro ně je nemocný člověk vlastně zákazník a výdělek. Stejně tak farmaceuti, kteří nám milé rádi teďka velmi masivně budou prodávat doplňky stravy, ať se v nich objevuje cokoliv, že vědí, že ten průmysl tu naši potravu, kterou nám narovnal do regálů, velmi zdevastoval, tak k tomu bude rád farmaceutický průmysl prodávat doplňky stravy. Proto taky ty neustálé snahy, aby se prodávaly léky i u pumpy benzínové. No a poslední v pořadí je stát, který by mohl zakročit a trochu se snažit o své obyvatele, aby jedli zdravě a nesnažit se podporovat jen ziskuchtivost, byť tržně logickou, na straně potravinářského průmyslu, lékařů a farmaceutů. No dobré, ale o to by sa mali v prvom rade asi starať samotní ľudia, aby sa... No přesně tak, protože ten stát má taky úkol zajistit pro své lidi dostupné a levné potraviny. A pro ten stát je velmi obtížné škrtnout levné potraviny a mít národ zdravých důchodců. To by neuživil, jo, ten stát. Takže toto rozhodnutí od státu nečekejme, ale čekejme to, co jste vy sám řekl. Čekejme snahu člověka umět se postarat sám o sebe. Tak, však otočiť si obal výrobku vieme zistiť, či tam obsahuje nejaké Ečka, či to obsahuje, koľko to obsahuje sodíku. Toto si vieme aj sami pozrieť a vieme na základe toho sami urobiť rozhodnutie. No a keď som vás tak počula, tak predpokladám, že vy si teda v tom klasickom supermarkete, ak tam teda vôbec chodíte, že vy si tam toho veľa nekúpite inak, ako vás tak počúvam. No, máte pravdu, moc si toho tam nekoupím. Řekněme, že vybírám supermarket, ve kterém mají pokud možno kvalitní a čerstvou zeleninu a tím končím, protože si sám doma pečuji chleba, pečivo, tak to taky nepotřebuju. To, co je zabalený v jakémkoliv druhu obalu, tam taky nepotřebuju, ale výhodou je, že v supermarketu teďka prodávají třeba holínky, no. Čo predávajú? Čižmy. No. A tak to si kúpiť môžete, to sa nerobí nič z toho na jedenie. Čižmy sú dobré černé. Tak, ideme ďalej na otázku od Janky, ktorá píše takúto vec, že mňa by veľmi zaujímalo, čím soľ nahradiť v prípade, že by som s ňou naozaj chcela skoncovať. Ďakujem za odpoveď a pozdravujem hostia. Zaujímalo by ma, ako sa to podarilo jemu.
No, to je právě ta správná otázka. Čím sol nahradit? Neexistuje prostá náhrada. Že byste vyndali z kredence pytlík se solí a dali si tam pytlík něčeho jiného. Musíte se dopustit toho, co bychom mohli nazvat změnou. Musíte změnit způsob stravování. A způsob stravování znamená používat základní potraviny, vařit si sám do té doby, dokud nebude stravovací průmysl ochoten vařit pro vás tak, aby to bylo zdravé. A při ochucování nahrazujeme sůl chutí základních potravin, posílených vhodným kořením a posílených vzájemnou kombinací chutí těchto potravin. Čili chováme se úplně stejně jako všichni ostatní živočichové. Teď nechci přirovnávat člověka třeba k opici nebo slonovi, ale když tomu zvířeti nebo před to zvíře hodíte 3 druhy potravy, to zvíře si přirozeně vybere. A člověk by si měl taky přirozeně vybrat to, co mu chutná, a to tělo podvědomě vybírá to, co potřebuje. Ti obchodníci, kteří nám ty potraviny prodávají, taky balí ty výrobky do toho obalu, u kterého předpokládají, že člověk po něm podvědomě sáhne. To znamená, barvy jsou příjemné, teplé, atraktivní. Člověk určitě místo šedé krabičky, na které je napsáno dobré maso, tak hrábne pro atraktivní krabici, kde bude napsáno jako od naší staré mamy, jo, nebo něco takového. A s tímhle vším se počítá. To znamená, že pokud chceme dochucovat něco místo soli, tak opět bych, já to nechci dělat jako reklamu, doporučil posluchačce, zkuste nahlédnout do knihy Vaříme bez soli, kde ty několikaletý zkušenosti jsou umístěny asi do 900 receptů. A recepty tam umístěné jsou návodem na chování. A to takovým, aby každý měl dostatek prostoru k tomu, aby se rozhodl. Zda za A, za B, za C bude. Za A si to špetkou soli dochutí. Nebo za B shledá, že to nepotřebuje. A nebo za C dojde k závěru, že to tam vyloženě vadí. Tak jsou ty recepty nastavené. Čiže vy ste v tej knihe úplne urobili taký receptár, že človek, ktorý si tú knihu kúpi od vás, tak sa dočíta najrôznejšie recepty, ako si variť bez soli, alebo teda s tou špetkou soli, ako hovoríte. Tak. Ta knížka se jmenuje Vaříme bez soli a podtitul má Recepty a postupy přípravy teplých pokrmů. Jo, to znamená, nejde jenom o recept jako soupis ingrediencí, ale jde o přesný vyjádření přesného detailního technologického postupu, jak to udělat, aby jsme při vaření nebo přípravě teplého pokrmu nepotřebovali sůl. A to jsou... A když tak, jsme ji použili jenom skutečně na dochucení. A to sú léta vašich skúseností, alebo to ste niekde odkúkali? Ne, to jsme neodkúkali, to jsme si museli vyzkoušet. Takže ste to, roky ste si to oddreli, hej, tieto skúšky, že čo s čím kombinovať, ako, aby to chutilo. Ale koroně úplně normálně mi přišlo líto, když už nám to vychází a je to tak dobrý, abych se, řekněme, nepodělil s těmi, alespoň s těmi, kterým lékař řekl, omezte solení, nesolte. A beznadějně chodí teďka od krámu ke krámu a přemýšlí, jak to mají udělat. A zároveň tu knížku jsem psal tím způsobem, aby podle ní mohli vařit ti lidé, zejména mladí, kteří s vařením začínají. To znamená, není tam napsáno, vytvoříme jížku, ale je tam i recept na jížku, teda, jo, když už. Dobre, čiže pochopil som to tak, že ak čakáte nejakú náhradu soli, tak zabudnite na to, nič ako náhrada neexistuje, treba zmeniť ten doterajší spôsob a skôr soľ vynechať. A to bude aj vlastne také pokračovanie ďalej bude od poslucháčky, ktorá myslím, že žije v Kanade. Aj nám poslala obrázok tej teraz v maili
tej keltskej soli, tam sa to zrejme dá kúpiť. No a píše takúto vec, že mám pre hostia otázku, že čím teda nahradiť vegetu alebo soľ v polievke? No to aj mňa zaujíma inak intenzívne toto. Vegetu a sůl, to jsou dvě věci. Jo. Když koupíte vegetu, tak to už je název výrobku. A vegeta je, řekněme, trochu zpravidla kořenové zeleniny, trochu směsi koření a sůl. A trochu glutamánu ještě. A glutamánu, tak. A když my si ji chceme nahradit, tak tím chceme říct, že chceme dochutit polévku tak, aby nebyla fádní, když bude třeba, teď si vymyslím, fazolová, jo, tak aby nebyla taková fádní, a na to nám slouží zejména zelenina. A když si v této souvislosti otevřeme internet a najdeme si tam heslo třeba vaříme bez soli, tam je několik, řekněme, návodů na to, jak lidé řešili problém nesolení a vegety. Jo? Zpravidla se dostali do toho, že nastrouhali všechnu možnou zeleninu, kterou mají rádi a která má výraznou chuť, usušili ji a smíchali. A to si sypou do polívky jako zároveň zahušťovadlo. A je to samé, akorát tam není sůl. No, ja ako rozprávate, tak mám z toho chutí vás niekedy navštíviť a niečo od vás ochutnať. Inak ja som u vás v Banskej Bystrici už byl. No, vidíte, tak keď pôjdete znova, tak prídete s nejakým obedárikom. Viete, taký ten šús doneste. My to tu všetci ochutnáme a potom zdelíme našim poslucháčom, že či hovoríte pravdu alebo nie, ale jeden z našich poslucháčov, Peter, ten už by asi bral vás všetkými 4, lebo píše, že ste super host, dokonca excelentný host a že veľmi zaujímavo rozprávate. To je názor poslucháča, ktorý sa nič nepýta, iba takýto názor. Takže tak tomu veľmi ďakuje. No a ešte tuto napísal Tomáš, že mali by sme jesť iba surovú zeleninu a ovocie, oriešky a čistá voda, už len varená mrkva nás zabíja. Tak toto je skôr taký negatívnejší názor. Môžu k tomu mať poznámku? Môžete, jasne. Určitě je dobré mít významný podíl syrové stravy. Tím myslím zejména zeleninu a ovoce. A ještě lepší je mít výrazný podíl potravin obsahujících hodně vody. Určitě lepší než klobása s chlebem je cokoliv, co je naplněný vodou. Mm-hmm. To je pro tělo úplně nejlepší. A když budete mít zájem, tak mám připravenou pro vás největší sociální lež v oblasti stravování. No dajte. Co? No dajte tu najväčšie, no jasné, dajte. Mléko je zdravé. Myslíte si, že to je pravda? Nie, tak je veľa ľudí, ktorí hovoria, že je to veľké klamstvo a že mlieko by vlastne mal človek prestať piť hneď ako teda matka ho dokojí, že človek už nemá mliečne výrobky vôbec jesť. Toto je taká, myslím, téma, kde sa už ľudia začínajú rôzniť na také dva tábory, teda, že jedný mlieko obhajujú a druhý ho zatracujú. Takže ja som skôr v tom tábore tých, ktorí tvrdia, že mlieko pre život nepotrebujú a že skôr by som sa ho zbavil. Já si myslím, vy jste říkal, že mlíko nemusíte, veďte. Áno. Já taky nemusím, nicméně dovolte mi na minutu, jo. Když se človíček, lidský mláďátko narodí, tak dostává mateřské mléko od své maminky. Že jo. A když se narodí krávě telátko, tak je to samý. Uh-huh. Také obě mláďata jsou kojena. Tak. Když tele se naučí žrát trávu, tak přestane pít mléko od své maminky. Když lidské mládě už nepije mléko od své maminky, tak mu maminka dává mléko od krávy. A mléko od krávy už nepije ani tele, protože proti mléku lidskému, mateřskému, má 6násobně vyšší podíl minerálů než mléko mateřské lidské. A pokud maminka si myslí, že dává dítěti zdravou stravu,
tak už jenom obsahem minerálu naprosto decimuje. No vidíte, a to je zase tie tradície, ako máme my na Slovensku aj vy v Čechách, že chlieb so soľou a zároveň, že pil mlieko celý život, tam od kravičky podojená, valibuk z neho vyrástol a neviem, viete. A chcete ešte pridať na vrch síry? No dajte. Síry. To už mi trošku vadí, keď mi idete síry hovoriť, no ale čo? Výrobky, které obsahují to mléko, o kterém jsme mluvili, k tomu obsahují už jen siřičitany a sůl. Myslíte si, že to je zdravé? No a ešte keď sú k tomu tavené, ako som sa dozvedel od pána Syrového, tak tam máte ešte k tomu všetkému tie taviace soli a tie sú úplne hrozne zlé nakoniec. Takže nič dobré z toho nekúka. Když dáme dětem chléb se sírem a mléko, tak ono je to sice nejdostupnější potravina a historicky byla a proto všichni tvrdili, pijte mléko, jeste síry, ale je to ona sociální lež, ktorú som avizoval na začiatku. No ale zase naši predkovia, staré mamy, prastaré mamy, tie fakt tak fungovali, že iba mlieko od kravy sa pilo a viete, že maslo sa spravilo doma a chlieb sa jedol a sír sa jedol. No zase bola iná doba, no tak... Že taková matka nebo stará mama měla 10 dětí a 1 krávu. Jo. A teďka my máme 1 dítě a u krámu stojí 15 krav. Hej, a ešte k tomu vravím aj iný životný štýl, bo však sa bolo vonku, chodilo sa do polí, pracovalo sa, robilo televízor, nikto nepozeral, čiže tam to treba dať aj do toho kontextu, všetko zasadiť. No dobre, pán Legl, takto, idem sa vám priznať zase ja s veľkou vecou. Tak ja som človek, ktorý si varí akože so solou a ja som dokonca mám pocit, že človek, ktorý, keby ste mne dali na deň zarovnanú kávovú lyžičku, tak to môžem ju rovno zjesť a vtedy budem mať pocit, že som niečo slané zjedol. Čiže ja solím dosť. A ešte aj korením veľa a štiplou papriku si dávam, ale to je v poriadku. Štiplá paprika, na tom sa asi zhodneme, že na tom nič zle nie je. To nevadí. Ale tie korenisté jedlá a slané, to je zle. No a teraz... No, keď by som vás teraz chcel akože počúvnuť v tom, čo hovoríte, že si chcem pomôcť, ja teraz od zajtra prestanem soliť, to bude pre mňa taký šok, lebo mne bude všetko chutiť ako čistá voda. Keď som si spravil polievku zeleninovú, bez soli, bez vegety, bez neviem čoho, tak ja budem mať pocit, že som si vodu prevaril čistú z kohútika napustenú. Jo. No? Takže chcete poradiť? Chcem poradiť. Dobře, tak zkusím totéž, jak v této chvíli radím strýci svému, který mu je 67 roků, který má cukrovku, dnu, problémy se srdcem, vysoký tlak a možná všechno ještě ostatní, a který solí, výrazně solí. A když mu dávám ochutnat to, co solené není, tak u něčeho říká, to se dá jíst, a u něčeho říká, to se nedá jíst. Když si představíte pstruha. Ano. Dovnitř pstruha vysypete nasekanou petrželkou, potřete ho trochu olivovým olejem, dáte tam větvičku tymiánu a po povrchu ho potřete opět tím olejem a posypete ho nadrceným bobkovým listem a sušeným česnekem a upečete ho na másle, tak vám bude úplně jedno, jestli tam ta sůl je nebo není. Když vám dám neslaný chleba, budete si na něj těžce zvykat. Ano, tam by som to cítil. Čo ale když budete šikovnej, jako mě trvalo, nevím, 2 roky, než jsem přišel na kombinaci, která mi u chlebu chutná. A když budete šikovnej, tak ten chleba časem vyrobíte tak, že bude přesně pasovat na to, co vám chutná. Nějakou směs suchého koření, než si ten chleba zaděláte nějakým kváskem. No ale jsou jídla, která každému člověku chutná samozřejmě něco jiného, ale jsou jídla, která jsou pro ten organismus, pro to tělo, pro jeho chuť příznivá, lahodná, protože třeba máte rád pomeranč? Mám. Solíte si ho? No nie. No. Vidíte? No, tak určitě jsou jídla, která dneska solíte a pokud byste si je příjemně okořenili,
tak je solid nemusíte. Dobre, dáme ešte jednu otázku, to stihneme na túto odpovedať od Mária, že zdravím, aký je názor pána hostia na brinzu? Aj keď mlieko nemusím, brinzu považujem za obrovský zdroj pozitívnych mikroorganizmov, či už pre trávenie alebo celkové zdravie. No, brinza, niečo, čo vy v Čechách asi veľmi nemáte. Teda máte, ale máte to od nás, zo Slovenska predpokladám. No, brinzu znám, já omlouvám se, protože je z mlíka, tak jsem mi nikdy neměl rád, nikdy jsem mi nemusel, tedy můj názor je velmi tendenční, spíše negativní, ale ne pro nějaké složení, ale pro řekněme, původ mléčný. Dobre, tak... A o mléku platí nadále to samé, co jsem říkal, tedy přiměřeně to platí pro brinzu, jo. Áno, tak k brinzi ešte jedna dôležitá informácia. Ono, to, čo píše poslucháč, to je pravda, že oni sú tam rôzne probiotika a dôležité látky, len tam treba mať na pamäti to, že poprvé tá brinza musí byť vyrobené naozaj z čistého ovčieho mlieka. Dneska, keď si kúpite brinzu, tak zistíte, že je tam, ja neviem, 70% už krávskeho a len 30% ovčieho, to je už štandard. A ďalšia vec, že to mlieko nesmie byť pasterizované. No a vy v obchode takú brinzu nekúpite. Čiže táto vec platí, Mário, ale len v prípade, že si tú brinzu od niekoho zoženiete niekde zo Salaša alebo niekde od ruky tak, od nejakého farmára. Tú, ktorú kúpite v obchode, myslím, že teraz nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že tú, ktorú kúpite v obchode, tá určite, ale 100% tieto pozitívne účinky nebude mať, pretože vravím, poprvé je tam krávské mlieko vo väčšej miere ako ovčie a po druhé bude vždy pasterizovaná. No. S tím bych souhlasil. Ještě můžu na 30 vteřin o tom mléku. Když budete pít mléko od krávy, tak je relativně vzato trochu jedno, kde se pase. Ale když budete pít mléko od kozy, tak je naprosto jisté, že to, co koza sežere, nebo když ji kousne klíště, tak všechno přenese do mléka. Tvrzení, že kozí mléko je zdravější než kravské, je nepravdivé. Dobre, tak niekedy zase pre zmenu môžeme spraviť, neviem, či s vami, alebo s niekým iným aj reláciu o mlieku. Tentokrát to bola relácia o soli. No. A ja už teda nič iné nestihnem, len sa vám poďakovať za to, že ste nám teda venovali 2 hodiny vášho času a že ste sa s nami podelili o tieto informácie. Ak by chcel niekto informácií viac a podrobnejších, tak asi najideálnejšie bude, keď sa nejakým spôsobom dostane k vašej knihe. Tam bude mať podrobne popísané prečo, ako a prečo je tá soľ zlá a aj to, akým spôsobom ju teda nahradiť v potravinách. Takže ďakujem veľmi pekne, pán Leigl, ešte raz za rozhovor. Děkuji vám za pozvání a děkuji posluchačům, že mě poslouchali. Tak a keď budete mať cestu do Bystrice, viete, čo máte urobiť. Áno, přijít k vám a s taškou. Dobre, no majte sa pekne, do počutia. Vy také, nashledanou. Takže to bol náš host Miroslav Leigl. No a s čím sa rozlúčime? Takže s tým jedlom, keď sme začali. A pán Leigl vravel o tom, že môžete jesť vlastne všetko, čo vám chutí a mali by ste len obmedziť soľ. Tak si dáme niečo, čo nám chutí a bez soli si to až tak celkom predstaviť nevieme. Majte sa pekne, do počutia. Lúči sa s vami Boris Koroni.